Dnes podruhé a naposledy přibíhá 40 koní k překážce Beechers Brook, nejznámější překážka Velké liverpoolské, ale vyřazuje hned 5 závodníků, jeden žokej padá po dopadu ze sedla, 2 koně spadly při přeskoku a 2 koně si rozmysleli přeskok. 35 koní tak začíná přeskakovat Foynavon, 23. a zároveň nejmenší překážku Velké národní. Jeden žokej ale spadl po dopadu z koně, tím pádem 34 koní běží směrem ke Canal Turn, překážce, po které musí koně zatočit o 90 stupňů doleva a vydat se na dlouhou rovinku. Vedoucí skupinka to zvládá, ale ve středu řady padá jeden žokej ze sedla, tím pádem dále na 25. Valentine's Brook pokračuje 33 koní a taky tady padá jeden žokej ze sedla, tím pádem na 26. Živý plot pokračuje 32 koní, vedoucí skupinka zvládá přeskakovat, ale pozor, ve středu řady zase jeden žokej padá po přeskoku a tím pádem 31 koní běží dál na 27. Živý plot. Vedoucí skupinka přeskakuje stále bez problémů, stejně taky ostatní závodníci, ale i tady padá jeden žokej ze sedla po přeskoku, tím pádem 30 koní míří dále na 28. Živý plot a poslední živý plot na této dlouhé rovince. Opět jeden kůň mimo hru po přeskoku padá k zemi a dále tak běží 29 koní do závěrečného úseku tohoto závodu, ve kterém najdeme poslední zatáčku a pak také poslední 2 překážky, živý plot s číslem 29 a živý plot s číslem 30, následně pak pochopitelně cílovou rovinku. Na začátku tohoto úseku se nám vytváří vedoucí jezdec, který má náskok 10, možná 11 koňských stop na 2. a 3. místo a jako první tak doběhne na 29. překážku. 2. a 3. v pořadí se snaží stahovat jeho vedení a hlavně druhému se to daří hodně rychle. Vedoucí závodník přeskakuje, stejně tak i druhý v pořadí, ale pozor, jeden kůň z prvních 5 padá při přeskoku, takže dále pokračuje už pouze 28 koní na závěrečnou překážku tohoto závodu. 30. Živý plot dokázali úvodní závodníci přeskočit, stejně tak i střed řady a vypadá to, že nakonec celý peloton přeletí 30. Živý plot a dále tedy sledujme vedoucí dvojici, která míří jako první do cílové rovinky, do které vbíhá první kůň z levé strany, druhý je na středu, třetí kůň kousek za nimi, kůň na levé straně má ale největší rychlost, pozor ještě na koni, který se utrhává za ním a dostává se na druhou pozici, ale vypadá to, že kůň na prvním místě už si nenechá vítězství vzít a dobíhá si pro zlatou medaili v tomto okruhu Velké liverpoolské. 2. a 3. místo bylo na středu a na pravé straně trati. Celkově závod dokončilo 28 koní.